kdo mě neznají, já jsem Jak a právě dneska vyjíždím na nejdelší projížďku dosavať v mém životě. Je to málo půl pátý, tam kam jedu, no to se dozvíte během videa. Jsem kousíček předluží a začíná mít celkem hlad, takže chodci se asi stavím pro nějaký jídlo, protože ráno jsem si dal jenom toast, kafe a to je všechno, ale chodceň, ta je ještě celkem daleko. Stradoun 5 kilometrů. Takže právě jsem se napojil na cestu, kde jezdím klasicky. Nevím, proč jsem jel tou druhou cestou, protože tam je to pořád nahoru dolů. Takže jsem se poučil a příště pojedu radši na skuteč a lůžu. Takže směr Radhoš a Choceň. Mám za sebou asi nějakých 45 km, krásně se rozednělo, jinak je něco kolem půl osmí ráno, za chvíli budu ve Strubech, potom je kousíček Choceň, takže tam si dám nějaký jídlo. Takže teď je to směr Ústí nad Orlicí. Nad Orlicí 6 km. Jaký je můj názor na Ústí? Úplně v píči město. Na každém rohu samej feťák, každý druhý smažka, jedu pryč. Boj.
Možná to bude znít divně, ale ta cesta už mě pomalu začíná nudit. Jako ne, že by byl unavený, já se prostě nudím. Tak díky moc. Tak si nechte dařit, naschle. Mějte se, naschle. Tenhle kopec jedu už tak 3 kilometry minimálně. Týpek v Zábřehu říkal, přejedeš hotel Skřítek a potom to bude pořád dolů. Je tohle kurva dolů? K tomu ještě začalo pršet. Najdi Olomouckou a jeď furt po Olomouckou. Čau. Jau, čau. V Bruntalu jsem vyjel a tu musím najít vesnici Moravskoslezský Kočov. Nevím, kde to je, ale snad se tam nějak dostanu. Tohle by bylo pro dnešek všechno. Jestli se vám video líbilo, můžete dát like, odběr nebo video sdílet. Já se loučím a čau.